Homofobie se označuje jako nenávist k homosexuálům. Ovšem, jak se říká pravé fobii neboli panickému strachu z homosexuálů? Protože kdybych byl super ve Wildstormu, tak bych ten strach definitivně měl právě kvůli Apolovi. Zlatovlasému hovadu, které nejprve zabíjí a na otázky se ptá později. Zřejmě já jsem Trashman a dnes se podíváme na Apola, který je v podstatě jako Superman. Kdyby byl ovšem Superman gay a vychovával ho Punisher. A ano, v tomto videu bude víc gay vtipů než v sitcomu z 90. let a než vás to nasere, vzpomeňte si, že Apollo a jeho manžel Midnight jsou moje nejoblíbenější postavy z stormu Bozíčku začneme a nejprve jeho silou. Jelikož je to gay, tak stejně jako duha i on čerpá svou moc ze sluneční energie. Dokážou zvednout tank, polovinu utrženého letadla plného lidí, anebo dojebal Trafalgar Square tím, že tam vyrval obříku z silnice. Jednu věc, kterou Apollo absolutně nenávidí, jsou obři. Ať už je to kopie Antmana nebo geneticky upravení mutanti. Apollo jim prostě provede nedobrovolnou lobotomii zadarmo. Tak a vtip na Rosemary Kennedyovou si dnes nechám pro sebe. Proti vesmírným lodím má očividně také nějakou averzi, protože jedním útokem zdevastoval jednu, která byla větší než několik městských bloků. A v další sérii ho vidíme zničit vesmírnou loď o velikosti kontinentu. To byla ale jen předehra, protože pak si týpci stěžují, že jim Apollo rozjebal další tři takové. Navíc nevím, jestli tohle brát jako přímou ukázku, ale když zabili Apollo v alternativní realitě, tak to vypustilo jeho energii, která zničila kontinent. Ovšem kontinentální úroveň moci je jeho průměr, při kterém se tak nějak normálně mlátí. Když byla na Zemi nukleární zima, která zabránila jakémukoliv opalování, tak Apollo byl nucen jen létat nad mraky. Občas zaletěl na zem pomoc, ale ne na dlouho. Nechtěl riskovat ztrátu svých schopností. No a logicky musel být mocnější než normálně, protože tam trávil celé dny jen oteplováním se nad mraky. Důkaz je proto jasný. Když šlo absolutně do tuhého kvůli útoku lidí zmutovaných virem, tak Apollo přiletěl. Projebnul se skrz trup kariéru jako skrz papír a vytvořil termobarickou tlakovou vlnu, která sterilizovala celé podlaží. Proč je to úctyhodné? Pamatujete na superhrdinu jménem High o kterém jsem nedávno udělal video? Ten se rozpleskl jako hmyz o energetický štít základny Sky. Oč. Stejný štít využívá i letající ostrov jednoho padoucha. No a Midnighter dostal nápad a nebylo to v prdeli se drápat. Prostě skočil za vlant kariéru a promrnul ho skrz to silové pole a zabil toho padoucha. Což logicky znamená, že kariér je odolnější než štít, o který se skapalnil háj. A Apollo dostal penetrační chtíče a prolétl trupem kariéru jako nic. Jenže dámy a pánové, nyní se teprve dostáváme k vyvrcholení ohledně jeho moci. Apollo už se šel jednou nabušit pomocí sluncí z binárního slunečního systému a pak zvedl tuhle masivní sochu. Vzhledem k tomu, že to byla socha týpka, kterého uctívalo desítky milionů lidí, tak to přirovnám k největší soše světa jménem Socha jednoty. To znamená, že Apollo s úsměvem na tváři zvedl 1700 tun. Neříkej to, neříkej to, neříkej to, neříkej to, neříkej to! Což skoro stejně jako váží tvoje máma, kurva! Do prdele! Ti si nemůžu pomoct, ty vole! Ach jo, jdeme dál. Ovšem to je jen začátek. Apollo byl schopen chvíli bojovat s Vintrem, který v tu dobu byl slunce. Doslova. On spadl do slunce, což mu zničilo tělo. A tak se s ním jeho vědomí propojilo. Proto ho autority nemohly zabít, protože když ho zabijí, tak tím zabijí i slunce. Apollo byl tak v tento moment na absolutním vrcholu svých sil. Protože na rozdíl od pana Slipy přes kalhoty má Apollo limit energie, který může absorbovat a jeho moc nemůže růst do nekonečna. A to byl důvod, proč se musel stáhnout, protože Winter byl schopen nakonec přetížit jeho Organismus s tím, že mu dal hůdlana. Což je zvláštní, protože Winter je rusák a tam by vás pravděpodobně poslali do gulagu, kdybyste si jen pustili písničku od Eltona Johna. To ale nic nemění na tom, že bojoval se samotným sluncem. Ještě jako poslední věc bych zmínil, že je řečeno, že je na úrovni mistra Majestika, což by mohla být pravda, ale musel by být nabitý víc než normálně. Navíc to samé bylo řečeno i o Hajovi, že má podobnou moc jako Majestic, ale vzhledem k jeho ukázkám to beru s velkou rezervou, protože mu nesáhá svou mocí ani pokoule. Rychle řeknu, že Majestic bez problému tahá planety. O tom si ale povíme v budoucnu, přísahám, jen prostě musím přečíst něco kolem 150 komiksů. Jak je na tom ale náš sladěčký hošánek s odolností? Nečekaně je Apollo neprůstřelný, což by se gejům hodilo hlavně v Polsku. Nedělá mu sebe menší problém přežít útok od supervojáku, který zničil celý mrakodrap. Přežil dva údery od týpka, který čerpal moc všech lidí, kteří v něj věřili, kterých bylo přes 10 milionů. A ty údery ho poslaly letem světem kolem matičky země. Zvládl také odolat tlaku deseti hirošimských bomb působící přímo na jeho hlavu. To by mělo být něco kolem 150 tisíc tun TNT. Na chvilku ho to vyřadilo z boje, ale pak se zvedl, aby si znovu nechal rozbít držku. Ach, ta odhodlanost. Také mu nevadily jich zmíněné výbuchy několika lodí o velikosti kontinentu. No a jelikož je to teplo, už tak mu nedělá problém přežít teplotu jádra Země, povrchu Slunce a nevadí mu ani teplota jeho jádra, která je 15 miliard stupňů Celzia. Dokázal přežít úder i od Sebastiana, který mu dal letenku zdarma z Londýna až do Walesu. Sebastian je keranský válečník trochu slabší než Mr. Majestic. No a tohle je prostě hovadina, kterou nepočítejte, ale zmíní. To. Přežil energetický útok od Jenny Fractal, která v tu dobu jen tak halabala dělala trhliny ve vesmíru. Apollo je i dost rychlý na to, přeletět půlku světa za 30 vteřin, což znamená, že je 1959 krát rychlejší než zvuk. Také dokázal letět stejně rychle jako lasery bitevních lodí, nebo za krátkou dobu přeletěl z Marsu na Měsíc, což by mělo znamenat, že je rychlejší než světlo. Ještě jsme ho na chvíli viděli bojovat s Reaperem, o kterých víme, jak jsou rychlí. Pokud ne, mám o tom video. Samozřejmě nezapomínáme na lasery, které metá z očí, nebo přímo z aury, která je kolem jeho hlavy, nebo celého jeho těla. Je schopen spopelnit celou grupu super lidí nebo tavit a řezat svým pohledem horniny, které leží u jádra planety Země. Také svým laserem zabil ženu, která používala nanoboty inženýr. Ta jednou přežila přímo v epicentru výbuchu silného jako nukleární bomba. Jedna z lepších ukázek je, když byl jednou měsíc nakažen mimozemským parazitem, tak Apollo přiletěl a sterilizoval celý jeho povrch. Zbylé schopnosti, které bych zmínil, jsou jeho smysly. Apollo je schopen sledovat tepelné stopy člověka, jak příhodné vzhledem k jeho orientaci. Nebo slyšet vše, co se je na povrchu Země v době, kdy pluje skrz lávu k jádru naší planety. Navíc je trénovaný svým manželem Midnightrem, což je nejbrutálnější bastard na planetě, který díky počítači ve své hlavě vidí výsledek každého boje miliony různými způsoby. Apollo tedy vůbec nebojuje fair a udělá cokoliv, aby zvítězil. Každý jeho úder je úder s úmyslem zabít. Stejně jako každý člen autority má přístup ke dveřím. Stačí, aby pomyslel na nějakou lokalitu a před ním se objeví portál, který ho tam přenese. Díky tomu má možnost měnit lokace boje kdykoliv a jakkoliv se mu zachce. Může svého nepří televzít na Antarktidu, jako to třeba udělal Setovi, nebo vás na rande na povrch slunce, což už udělal doktorovi, proti kterému bojoval. Apollo má ovšem dvě zásadní slabiny. První jeho malá výdrž bez přístupu ke slunci. Takže s Midnightrem můžou prcat jen přes den? No, každopádně bez konstantního přístupu ke slunci je boje schopný necelou hodinu předtím, než mu začne docházet energie. Další slabina je mráz a extrémně rychlá změna teploty. To využil Henry Bendix, když ho poslal bojovat se svými mutanty na zamrzlou planetu. Nebo Midnighter, který byl v tu dobu ovládán, ho několikrát zasáhl co má absolutní nulu a tahle drastická změna teploty mu rychle vyčerpala jeho zásoby sluneční energie. Jelikož jeho tělo funguje jako baterie, je možné ho přetížit, o čem jsme si už řekli. Nebo naopak mu lze vysát veškerou sluneční energii z těla, jako to jednou udělal již zmíněný Winter. Počkejte, co to slyším? Nasraný dav, který se hrne mým směrem, protože jí jsem lhal? Ano, jí jsem lhář. Protože Apollo například doslova a dopísmene ohrozil na životě Kepna Atoma, což ho posouvá na úplně jinou úroveň moci, protože Kepten Atom už porazil boha smrti Nekrona nebo si přes držku A ten komiks je kánon jen tak pro info. Proč jsem to tady nezmínil? Z několika důvodů. Wildstorm a DC crossovery nedávají z hlediska power vůbec žádný smysl. Captain Atom je absurdně mocnější, rychlejší a odolnější než cokoliv, co kdy Apollo předvedl. Takže to jednoduše znamená PIS. Plot induced stupidity. Což je prostě věc, kdy moc postav nebo jejich chování nedává absolutně žádný smysl, aby mohl fungovat v její příběhu. Pokud to chcete brát jako skutečnou ukázku moci, tak klidně, ale zkrátka to nedává vůbec žádný smysl. Tak, tady to máte, supík s morálkou Doomslayera. Pokud se vám video líbilo, tak neváhejte dát like, odběr a nějaký ten zuzu komentář. Zatím se mějte a čau. Pičo, to je krinčak svině. To už nikdy nedělám.